tým. Ondřej. Ještě budeme točit velkou věc. Čau. No musíme to rozjet víc a vypnout ty motory. Jo. Tak aby bylo ticho. Ale tak zvukař si poradí, ne? S motorem a to. Zvu vás na nejkra... Spoustu věcí, které vás budou bavit a zajímat a těšit. Těšíme se na vás.